Dobrý den, jmenuji se Kamila Henčlová a ráda bych vás pozvala na prohlídku čtvrtdomku v Otrokovicích. Ze vstupní haly se dostaneme do prosvětleného neprůchozího obýváku, následně do kuchyně a do hodního patra. V krásné nové kuchyni chybí už jenom lednička. V patře se nachází dětský pokoj, útulná ložnice s francouzským oknem a východem na terasu. Dům prošel velmi povedenou rekonstrukcí a ráda bych vás pozvala na jeho prohlídku.